Davide, vítězství 1-0 nad Hradcem Králové, ale asi budeš souhlasit, že těch pozitiv dneska nebylo tak moc třeba jako v tom posledním zápase proti Feyenoordu. No, to je jediný pozitivum dneska, že jsme vyhráli, no, ta hra se nám moc nevedla a nedostali jsme Hradec moc pod tlak, když jsme věděli, že to bude těžký, že Hradec bude bránit v bloku a moc hrát nebude nás napadat, že jsme věděli, že to bude o naší aktivitě a o naší schopnosti a to jsme dneska moc nedokázali. V čem, teda co naší hře scházelo dneska? Co je potřeba do příště vylepšit? Málo jsme tam přenášeli hru moc pomalu, takže jsme tu jejich obranu nepotrhali a nedostávali jsme se do šancí. Gól přišel v 39. minutě, střel ho Beckham. Jak jsi ho viděl? Byla to krásná branka? Jo, tak tam to bylo hezký, tam jsme vybojovali balon po rohu odraženýho, Jirka Rošík tam byl úplně sám, já jsem mu přihrál a ten ho krásně našel, už na hlavu mu to dal víceméně do prázdné brány. Na samém závěru prvního poločasu nás potkala nepříjemná chvilka, zase se zranil Marek Matějovský. Byla by to velká ztráta pro tým, kdyby chyběl dlouhodobě? Tak to je jasný, že by to byla velká ztráta, je to náš kapitán, je to nejkreativnější náš hráč, stojí na něm víceméně naše hra, takže asi to bude velká ztráta, doufám, že se dá rychle dokupit. Hradec v závěru dotahoval, měl tam takovej menší tlak, řekněme. Obával ses trošku o vítězství? Trošku jsem se bál, protože jsem si vzpomněl na minulý zápas s Jabloncem ligový, kdy jsme taky ke konci dostali gól a naštěstí jsme to ještě stačili zvrátit, takže jsem doufal, že do takové situace se nedostaneme i dneska. Jedno pozitivum tady navíc přece jenom je. Je to první ligový zápas, ve kterém jsme ubránili čistý konto. Tak to je plus? Jo, tak to asi Václav dostane nějaký prémie, toto jsme udrželi nulu dneska. Tomáši, vítězství 1-0 nad Hradcem Králové, jsou to další 3 body do tabulky, ale už jsme se bavili s Davidem Pavelkou o tom, že těch pozitiv nebylo tak moc jako v minulém zápase proti Feyenoordu. Ne, určitě nebylo. Ten zápas byl dneska hodně vydřený, stál nás spoustu sil. Nebylo to tak lehkonohle třeba jako ta odveta s tím Feyenoordem, ale zaplať pán Bůh, máme 3 body, máme teď 16 bodů po 6 kolech, postoupili jsme do Evropské ligy, takže těch pozitiv tak nějak celkově převládá, i když občas jsme byli kritizováni, tak si myslím, že jsme splnili všechno to, co jsme potřebovali a teď se těch 14 dní musíme dát dokupit tak, abychom byli schopni potom ty výkony zase předvádět v tom dalším programu, který bude, si myslím, opravdu náročný. Asi úplně nemusíme diskutovat o tom, že Hradec přijal s trošičku jinou taktikou než Feyenoord, ale dokázal bys identifikovat ty věci, kterými nás tak potrápily, protože přeci jen tolik gólových šancí jsme si vytvořit nedokázali. Tak ne, tak Hradec poctivě bránil, chodil myslím v 9 někdy až 10 hráčích za balón a potom vyrážel do rychlých breaků, které nás v prvním poločase hodně trápily, protože jsme nebyli schopní pozbírat ty odražené balony, které si vlastně oni přebrali a potom třeba se do nás rozběhli 2-2. Potom vlastně kluci museli běhat nabíjané 60, takže to pro kluky bylo opravdu náročné a potom nebylo to tak rychle, potom se zranil ještě Matěják, což na nás asi taky zanechalo trošku stopu, ale naštěstí jsme to zvládli a teďkom i kvůli Matějákovi je dobrá teďkom ta pauza, že si dokážeme dát dokupy. Ty jsi tam měl v prvním poločase 2 takový horký momenty. Který ten zákrok pro tebe dneska byl nejtěžší? Já nevím, asi možná hned ta první hlavička, protože tam na zadní tyči byl úplně sám, tam to přetáhl, tam jsem naštěstí vyběhl a dal to blízko mě, že jsem to rukou stihl sklepnout a pak už kluci ten odražený balon dobrali, no, takže tam zase patří dík klukům, že ten návrat nevzdali nebo nevynechali a dokázali pozbírat i ten odražený balon, no, takže já si myslím, že tady tohleto, protože to bylo ještě za stavu 0-0 a kdyby se Hradec dostal do vedení, tak by to pro nás bylo ještě těžší. Hradec v závěru nás trošku zatlačil. David Pavelka si vzpomněl na zápas v Jablonci, kdy jsme vedení ztratili v samém závěru. Problesklo ti hlavou něco podobného? Tak tady to ne. Já jsem věřil, že dneska ten zápas nestratíme, ale samozřejmě ten vývoj toho zápasu byl asi si myslím hodně podobný, protože už jsme zalezli strašně hluboko. Nebyli jsme potom schopni udržet moc balon na kopačkách, takže to nás potom stálo taky hodně sil a Hradec to vydržel dobře i potom, že tam šel, že jo, Milan Fukal dopředu, který dokáže ty hlavičky uhrát, takže tady tím nás potom potrápili, ale jak už jsem říkal, jde na nás vidět, že už zase sbíráme ty zkušenosti a že teď už tenhle ten zápas už jsme to nepustili. Teď nás čeká reprezentační pauza, žádný zápas příští víkend. Bude asi určitě trošku čas na to zregenerovat a nabrat nový síly, je to tak? Tak určitě ta pauza teď přijde vhod, protože hlavně kluci toho mají, si myslím, opravdu dost a těch 14 dní bez toho zápasu si myslím, že nám hod přijde, protože něco potrénujeme, doufám, že
se dáme všichni zdravotně do pořádku, protože dneska zase Maťák odkulhal, takže uvidíme, jak na tom bude on. A musíme nabrat spoustu sil, protože ten program další bude náročný, tam začne hrát zase se Evropská liga a už ten kolotoč těch zápasů bude hodně rychlý a tam potom už toho času moc na regeneraci nebude, takže musíme zregenerovat hodně dobře a těch 14 dní bez zbytku využít tady k tomuhle.